lidi obecně, co jako na něco reagují, tak sami podle mě dokazují těm lidem, že jsou sami neschopní něco vytvořit jako kreativně, tak aby byl jako zajímavý a tak, aby je ty lidi jako sledovali, víš co? Prostě ten Mikýř je jenom zajímavý tím, že prostě reaguje a dehonestuje ostatní tvůrce. To samý ten Rady, to samý ten Stej, to samý, já nevím, všichni tady ty reakční prostě lidi, já nechci, chci být slušnej, ale tyhle ty lidi, já prostě... Děkuji. Že oni někoho, on kreativně něco vymýšlí a nikomu tím jako neškodí. Naopak to prostě baví třeba další lidi, ale tím, že oni to vykreslou před tou další masou lidí, kteří by potenciálně mohli být diváci toho tvůrce, tak tomu jako sráží hrozně jako kredit, jo? A to právě třeba dělá ten Rady, to dělá ten Stej, to dělá ten Mikýř, Hajset, já nevím, Sibiřan, že jo, ten debil s tou kuklou a tady ty všichni lidi, že jo? To jsou podle mě fakt jako, já nevím, jak to říct slušně, no. Těmahle lidma bych na ničem nespolupracoval, abych ti odpověděl. Okay, jo, děkuju. Jak no. Říct, a není to prostě o tom, že jako říkají prostě jenom svůj názor a svůj pohled na svět, nebo na to, co vidí, protože jako dívají se na něco, nějakým způsobem se to nelíbí, možná k tomu mají nějaký výhrady, tak prostě ty výhrady řeknou nahlas. No takhle, oni obecně jako reakce, jasně je content, který nemůže být objektivní, to já neříkám, jo, ale můžu mu postavit nějak jako nezaujatě a nezaujatě zrecenzovat celou tu věc, to prostě tyhle ty lidi konkrétně, o kterých jsme se bavili, neumějí. Protože těm třeba na mě vadí něco, ať už jenom třeba vizuálně, oni to sami i říkali, že jim prostě na mě vadí třeba to, jaký mám vlasy a tohleto, tak hned do toho začnou spát nějaký takovýhle svý jako... Jo, že jako priority a nepriority, že prostě tady ten člověk se mi nelíbí, tak ho prostě zhejtuju, ať už dělá jako cokoliv, jo, a neřeknu ani třeba objektivně, jo, tohle to bylo dobrý, tak tohle to je v pohodě. Ne, prostě celý to jako zhejtuju, je tam jedna nějaká chyba, takže celý ten projekt musí být jako na hovno, takže ho úplně jako zdisu, zašlapu a tak, že jo, to prostě... Mně to, jak oni to podávají, ty jako reakce, oni se snaží to podat co nejvíc vtipně, aby na to měli co největší views, a ten, kdo jim je jako nesympatický, tak toho prostě za každou cenu zničit, jo. Bylo tady spousta jako YouTubeových jako tvůrců a obecně na onlineu, nejen na YouTube, ale i na TikToku a nebo třeba na Twitchi, který prostě se dostali do křížku s reakčníma kanálama a ty na nich pak začaly jet bomby, že jo, házet na ně prostě špínu za každou cenu, Vláďa videos. Třeba to jsou reakce úplně bez jakýkoliv hloubky, že jo. To jsou reakce, které jenom vyloženě na někoho nadává, háže špínu, většinou tam říká i věci, které by normálně byly na podání žaloby, jako to je fakt jako, mě z toho vyloženě jako na zvracení jako takovýhle lidí, ty vole, co to je? To není prostě. Takovýhle lidi si vůbec nezaslouží žádný favor od fanoušků a už vůbec ne žádnou jako pozornost, ty, když jenom furt někoho uráží a hejtujou.